Čau lidi, tady Matěj a já a Filip máme tu čest, že nás kanál CZSK Speedcubing pozval do zítřejšího skrnutí roku, což bude livestream. Společně s nami pozvali Raškubera a Marie Kubera, takže Speedcuberů skoro ze všech kutů Česka a Slovenska. Budeme mluvit o uplynulém roce, roce 2015 a o mnohem dalším. Takže 2. ledna 2015 čekujte kanál CZSK Speedcubing, protože je na co se těšit.